čím neprokázaný? Musím říct, že nemusím mít v životě úplně všechno. Pořád se ještě hojím té naděje, že některé životní zkušenosti by mě mohly minout. Zase na druhé straně člověk má být stále mlád a otevřen novým zkušenostem, že? No tak uvidíme. Na druhou stranu všichni dobře víme, jaké jsou v této zemi předpoklady pro výkon třeba prezidentské funkce, že? Neseděl, nedostane. No. Takže to byl trapný pokus. Co jiného ostatně člověku zbývá, a ne jak pravý klasik, veselý nartek smích hluboký v srdci žival. Takže, Kateřino moje drahá, máme 9:59, tak já myslím, že bychom mohli spustit toto naše... Takže dobrý den, já vás tady vítám na dnešní tiskové konferenci Kláry Sankové. Klára by vám ráda pověděla něco o věcech, jejichž původ se datuje zhruba 4 roky zpátky a pokračuje to dodnes. Jak, v čem, to už vám povím v příběhu, Klára. Dobrý den ve stole, děkuji vám, že jste za mnou přišli do těchto skromných poměrů na Novotného lavce, které byly označeny jako místo konání akce honosně nazvané tisková konference. Dovolte mi, abych vám připomněla události 5 let staré. Před 5 lety jsem byla nominována tehdejším politickým subjektem Tomia Okamury, Úsvit přímé demokracie, jako číslo 1 na kandidátce do Evropského parlamentu. Tato moje nominace vzbudila značné rozhořčení části zejména novinářské veřejnosti. Vskutku nezapomenutelný byla pro mě účast u pana Veselovského, tehdy ještě v Českém rozhlasu, který ze mě během 15 minut vytvořil rasistu, nacistu a xenofoba za výroky, které dneska již patří k naprosto běžnému mainstreamu a výbavě každého politika, který nechce ztratit svou zvolenou sesli, protože pakliže by obdobné názory nezastával, tak by byl pro své voliče nepřijatelný. Nicméně v roce 2014 bylo vše jinak a byla obava, že Sanková se skutečně dostane do Europarlamentu. Podle výzkumů, které tehdy panovaly, a to nikoliv jenom výzkumů, které prováděly zdejší výzkumnické agentury, které mají výzkumy různé a někdy i hrůzné, tak podle výzkumu samotného Evropského parlamentu to vypadalo, že Úsvit Tomia Okamury bude mít v Evropském parlamentě 2 křesla, z čehož jedno bude moje. Těsně před volbami, a to v 2. květnovém týdnu 2014, vypuknul ovšem skandál, který přiměl Tomia Okamuru, aby mě stáhnul z kandidátky a následně jeho uskupení evropské volby fatálně projelo, nedostalo se ani jedno křeslo v Evropském parlamentu. Úsvit přímé demokracie se následně rozpadl. Troufám si tvrdit, že události, moje stažení z kandidátky a všechno to, co bylo kolem toho, mělo na zánik tohoto subjektu podstatný vliv. Co se stalo? Pan Jan Kroupa vypustil reportáž, a to dne 6. května, ve kterém uváděl, že jsem podvedla českou spořitelnu
a že jsem jí snad způsobila nějakou škodu. Na této reportáži jsou zajímavé, bylo je zajímavých několik věcí. První zajímavou věcí bylo to, jakým způsobem Janek Kroupa získal stanovisko, které stanovisko moje. On se totiž vetřel ke mně do mé domácnosti jednou v neděli večer, kdy v podstatě mi dal najevo, že má prekérní rodinnou situaci a potřebuje urgentně moji právní pomoc. Ubezpečil mě, že s evropskými volbami nemá celá záležitost vůbec nic společného. Já jsem ve naprosto bláhovém přesvědčení, že syn mého někdejšího kolegy z federálního shromáždění a vzácného přítele Daniela Kroupy je ve vážném ohrožení, které se týká i jeho dítěte, jej přijala v neděli večer u sebe doma, což je věc, kterou nikdy nedělám. Já mám ve stejném domě kancelář, nedělám takové věci. Dál už jsem se pouze jenom nestačila divit, protože na mě vyloženě rozbalil záležitost, ze které bylo zřejmé, že z mojí advokátní kanceláře byly ukradeny dokumenty, které jsou důvěrného charakteru. Upozornila jsem jej na to, že se jedná o dokumenty, které bezprostředně souvisí s mojí advokátní činností, tudíž jsem vázána advokátní mlčenlivostí a nemohu mu k tomu vůbec nic říct. Bez ohledu na toto moje vyjádření byla 6. května zveřejněna reportáž, tedy že jsem podvodnice a pravděpodobně zlodějka. A upoutávky tady na tuto reportáž Český rozhlas opakoval několikrát denně s tím, že další informace budou poskytnuty. Zároveň samozřejmě byl vynut veliký tlak na Tomia Okamuru, aby mě stáhnul z kandidátky, což nakonec udělal. Udělal to přesto, že jsem ho velmi důrazně před tímto krokem varovala, nikoliv jenom kvůli mně, ale kvůli celé volební kampani a nabízala jsem mu zcela jinou variantu. Dnes, když už víme, co to je účelovka a kampaně, už asi bychom to uměli lépe přiřadit tomu, co se stalo v polovině května 2014. Byla to prostě účelovka a kampaně. Následně Úsvit Tomia Okamury přišel o svůj prakticky jistý mandát v Evropském parlamentu a následně se rozpadl. Zůstala jsem já s pošpiněným jménem, zlodějka advokátka, podvodnice advokátka, nedůvěryhodná osoba. Mám dosti novinářům a novinářské obci za zlé, že za celou tu dobu od onoho května 2014 nikomu nenapadlo, aby zvednul telefon a zeptal se, jaký byl další vývoj této věci. Předešlu, že na mě nikdy nikdo nepodal žádné trestní oznámení v této věci. Nedaj bože, abych ještě byla trestně stíhaná. Česká spořitelna opakovaně prohlásila, že jí žádná škoda nevznikla. Tedy jediná škoda, která vznikla, byla mně na mé pověsti a Tomio Okamurovi na likvidaci jeho původního politického subjektu. Protože se však vyznačuji jistou urputností, rozhodla jsem se, že tuto věc objasním já a podala jsem
obsáhlé trestní oznámení na osobu, o které jsem byla přesvědčena, že materiály z mojí kanceláře vynesla a Jankovi Kroupovi je předala. To původní trestní oznámení mělo téměř 50 stran a 80 příloh. Zpracovávala jsem ho téměř 2 měsíce a trvalo 4,5 roku, než se objevil jeho výsledek. Proto taky jsme zde teprve nyní. Trvalo až do 25. května loňského roku, kdy paní Jaroslava Machová, moje bývalá asistentka, byla shledána vinou Obvodním soudem pro Prahu 2, a to z přečinu neoprávněného nakládání s osobními údaji a dále z přečinu neoprávněného přístupu k počítačovému systému a nosiči informací. Tento rozsudek Obvodního soudu pro Prahu 2 byl beze zbytku potvrzen usnesením Městského soudu v Praze, který ovšem byl vydán až 13. listopadu 2018. Trvalo tedy 4,25 roku od mého podání trestního oznámení na člověka, který v podstatě zničil moji politickou kariéru a významně zmanipuloval politickou scénu České republiky, než došlo k jeho potrestání. To, že dnešní tiskovou konferenci jsem svolala až na dnešek, je dáno tím, že teprve v posledních několika dnech se mně podařilo získat doložky právní moci. A tudíž je zřejmé, že tyto rozsudky jsou pravomocné. Inu, to se stává, že si vezmete zaměstnance, který je nelojální a který vám zásadním způsobem uškodí. Myslím, že mnoho ze zaměstnavatelů tady tento příběh zná. V této specifické situaci však došlo ještě k další jiné věci, ke které bych chtěla nyní obrátit naši pozornost. Máme zde totiž přímý důkaz, že veřejnoprávní Český rozhlas odvysílal své reportáže na základě materiálu, který byl získaný trestným činem. Já si myslím, že to je trošku jiný level, než to, co dělal pan Jan Kroupa doposud. Jeho manipulativní investigace, jeho nepravdy získané různými odposlechy nebo získáváním dokumentů nikdy nepřekročily rámec neetičnosti. Tady se ovšem dostáváme k situaci, kdy veřejnoprávní Český rozhlas jedná na základě trestného činu. Já jsem se již v průběhu vyšetřování a v průběhu řízení u Obvodního soudu pro Prahu 2 obrátila na Radu rozhlasové a televizní vysílání a žádala jsem je, aby pana Kroupu a taky pana Pokorného, což je jeho bezprostřední nadřízený, zprostili mlčenlivosti a poskytli například nepřevzorkovaný neboli původní nahrávku rozhovoru s osobou, která ty materiály vynesla a která byla posléze usvědčena z toho, že se skutečně tohoto protiprávního jednání nedopustila. Český rozhlas odmítl jakoukoliv spolupráci
A Rada pro rozhlasové a televizní vysílání mi sdělila, že nemá žádné prostředky k tomu, aby přinutila Český rozhlas spolupracovat při odhalování trestného činu. Dostáváme se tedy do situace, kdy tady máme naprosto nepostižitelnou skupinu lidí, která nemusí spolupracovat s orgány činnými v trestním řízení a sama je absolutně nepostižitelná. A to jsou novináři. V době, kdy jsou lidé blokováni na Facebooku za každý jeden takzvaný fake, tedy převzatou informaci nebo vtípek nebo nevhodnou urážku nebo nevhodné vyjádření, tak je tady skupina lidí, která má naprosto neomezené pole. Řekla bych, že toto pole působení s mírou nepostižitelnosti předčí pravomoci a možnosti bývalé STB. Je to něco, co mě naprosto děsí. A to je taky ten pravý důvod, proč jsem vás dnes svolala a proč s vám mám tady tento případ předestírá. Jsme totiž vystaveni všichni naprosto brutální manipulaci. Bez jakékoliv možnosti se dobrat ospravedlnění pravdy zastání. Nikdy nikdo z nás neví, kdy se stane obětí takzvaného investigativního novináře. A absolutně bez ohledu na pravdu, spravedlnost, zájem společnosti mu může být zničen život, rodina, profese, politická kariéra, v případě Tomia Okamury jeho politická práce, v případě mém moje politická kariéra. To je něco, co přesahuje můj zájem jednotlivce a domnívám se, že to vyžaduje zájem široké veřejnosti. Já nemám příliš mnoho možností, jak tento stav, který nemohu nazvat jinak než manipulací s volbami, manipulací s veřejným míněním, manipulací s demokratickým zřízením této země, nemám možnost, jak proti němu bojovat jinak než využitím tohoto zcela konkrétního svého příkladu a dotažení ho do kapěho do konce. Než jsem dosáhla odsouzení své bývalé asistentky Jaroslavy Machové pro její protiprávní chování, tak to odhaduji, že mě to stálo kolem 400 hodin práce. Neuvěřitelné vypětí, neuvěřitelné námahy, a to jsem, prosím, kvalifikovaný právník, který vlastně dělá to, co umí. Pakliže by tímto způsobem chtěl postupovat takzvaný obyčejný člověk bez právního vzdělání, tak je naprosto vyloučený, aby se dočkal jakékoliv obhajoby, aby tuhle tu situaci ustal. Je úplně mimo možnosti kohokoliv finančně si pořídit kvalifikovanou právní pomoc v takovéto věci. To by musel být prostě milionář. Tyto všechny aspekty jsou také podle mého názoru důvodem, proč pana Janka Kroupu, jeho nadřízeného Jana Pokorného a vůbec celý Český rozhlas ani nenapadlo, že by se měli něčeho bát, že by měli nějakým způsobem korigovat svoje jednání, protože byli přesvědčeni o tom, že prostě nikdo nebude mít tu sílu, aby ty příčinné souvislosti dotáhnul až do úplného konce. Já jsem tady tuto
urputnost projevila. Řekla bych, že je to dokonce jedna z mých základních osobnostních vlastností a budu v tom pokračovat i nadále. V současné době dovolte mi, abych vám sdělila, že na pana Janka Kroupu, pana Jana Pokorného a Český rozhlas jsem dnešním dnem podala trestní oznámení pro řadu trestných činů, mimo jiné, kromě samozřejmě poškozování mého dobrého jména a zásah do mých osobnostních práv, též za maření přípravy a průběhu voleb a referenda, a to konkrétně voleb do Evropského parlamentu 2014 a podle paragrafu 310 trestního zákona za rozvracení republiky. Já jsem totiž přesvědčena, že činnost takovýchto takzvaně investigativních novinářů je naprosto zhoubná pro tuto republiku. Všichni nadávají na politiky, že jsou úplatní, že jsou líní, že jsou hloupí. Možná jsou, ale to je tak 10% problému. 90% je manipulace novináři, kteří zdůrazní to, co se jim hodí, potlačí to, co se jim nehodí, a ve své podstatě jsou to oni, kdo protidemokraticky manipulují občany této země. Já nechci vyvolávat konfrontace, ale ptám se novinářské obce, jak dlouho v tom ještě hodlají pokračovat, jak dlouho sami novináři a sama novinářská obec nechá tady několik málo jedinců řádit jak černou ruku a jak dlouho nechají špinit své profesní jméno takovými osobami, jako je Janek Kroupa. Nikomu tím nepomohu. Zabrání tím dialogu a úplně znevěrohodní jakoukoliv novinářskou práci. Co dělají obyčejní lidé, kteří vlastně jsou potom vystaveni těmto mediálním manipulacím? Obracejí se k nejrůznějším pseudoinformačním pseudozdrojům. A potom vidíme, jak nám tady vzrůstá důvěra od Chemitrails přes Aeronet až po naprosto nejneuvěřitelnější takzvané alternativní weby, kde je možno se dozvědět naprosté šílenosti, jako seriózní zdroje. Proč tomu tak je? No, protože ta oficiální žurnalistika se dostala na úroveň tady těchto v uvozovkách alternativních zdrojů, svou opakovanou manipulaci. A já žádám a vyzývám novinářskou obec, aby si udělali mezi sebou pořádek, protože to je jejich zodpovědnost. Tímto způsobem není možné dál pokračovat. Chtěla bych říci, že v současné době jsem tedy podala trestní oznámení na Janka Kroupu, Jana Pokorného a Český rozhlas. Toto trestní oznámení podávám k rukám paní doktorky Bradáčové s žádostí o její osobní dohled s ohledem na závažnost celé situace. O tomto svém kroku jsem informovala Radu pro rozhlasové a televizní vysílání. Sdělila jsem jim, že Český rozhlas uveřejnil své reportáže na základě materiálů získaných trestným činem. A skutečně se těším, až Janek Kroupa bude vykládat ve svém výslechu, že nevěděl, že existuje něco jako advokátní mlčenlivost. Při jeho erudici a celoživotním pohybováním se v oblasti práva podle mého názoru buď bude muset přiznat absolutně fatální neznalosti tohoto prostředí, anebo prostě bude muset přiznat,
že jsou tyto hodnoty, jako je dodržování zákona, zcela lhostejné. Tento případ ovšem ukázal ještě jednu daleko podstatnější a problematičtější věc. Totiž, že podle samotného stanoviska Rady pro rozhlasové a televizní vysílání neexistuje způsob, jak přimět veřejnoprávní média ke spolupráci s orgány činnými v trestním řízení. Neexistuje způsob, jak zbavit redaktory veřejnoprávního média mlčenlivosti, a to přesto, že paragraf 99 odstavec 1 trestního řádu jmenovitě tady na toto poukazuje. Opět tedy tady máme média, která mají absolutně bezbřehou moc. Až mě definitivně vyloučí z České advokátní komory, pravděpodobně se dám na návrh na dráhu novináře a potom teprve dostanu to správné kruziště, na kterém si to budu moct užít. Ptám se však, jestli to je skutečně to, kam se chceme dostat, kam chceme tuto naši společnost posunout. Zda to je doopravdy to, co má být novinařina. Protože Česká rada pro rozhlasové a televizní vysílání v podstatě neumí odpovědět na řadu mých otázek, anebo se těmto odpovědím vyhýbá, považuji za nutné se obrátit na další relevantní osoby, které mají v kompetenci tady tuto problematiku, a to je petiční výbor Poslanecké sněmovny, podvýbor pro svobodu slova a média a dále stálou komisi Senátu pro sdělovací prostředky, a to s žádostí, aby se této v krajině znepokojivé situace oba naše parlamentní orgány zabývaly. To je asi vše, co jsem vám chtěla k této věci říci. Snad jenom drobný dodatek. Je velmi obtížné materiály tohoto ražení umístit v jakýchkoliv médiích z důvodů velmi dobře známých. Nepředpokládám, že by rozhlas byl ochoten všechny důkazy, o kterých jsem tady hovořila, dát na svůj web. Proto jsem požádala Parlamentní listy, aby tak učinili. Že by se Parlamentní listy již pozývaly. Požádala jsem Parlamentní listy, zda by mi udělali tuto službu. A na jejich webových stránkách můžete najít veškeré materiály, kterých jsem zde mluvila. Samozřejmě v anonymizované podobě, bez osobních údajů. Jedná se především o oba rozsudky, trestní rozsudky paní Jaroslavy Machové, ale jedná se také o veškeré protokoly z tohoto trestního řízení s obzvláštními pikantnostmi, jako je výslech jak samotného Janka Kroupy, tak jeho přímého nadřízeného. Musím říct, že obzvláště zajímavé pro mě v rámci tohoto řízení byl výslech dvou bývalých poslanců Úsvitu přímé demokracie, kteří vypovídali, a to pana Adama a pana Karla Fiedlera. Oba totiž potvrdili,
že o chystaném útoku na mě věděli s předstihem řádu týdnů. A samozřejmě vedení Úsvitu a pan Tomio Okamura se snažilo tady tomuto nějakým způsobem zabránit, ale vůbec nikdo nevěděl, odkud tento útok přijde. Je tedy zcela zřejmé, že se jednalo o připravenou politickou akci, kde pan Jan Kroupa, pan Jan Pokorný a Český rozhlas zneužili svého postavení reportéru veřejnoprávního média k přímé manipulaci s voličskou základnou České republiky. A vyzývám tímto Český rozhlas, aby se k dané situaci vyjádřil a zaujal k němu nezbavilé stanovisko. Já se nebudu s Českým rozhlasem soudit. To je úplně pod mojí úroveň. Ale jestli neuděláme nic sami ze své vlastní, tak potom budu považovat to jako důkaz, že s tímto svým protiprávním, nemorálním, neetickým, manipulativním jednáním jsou úplně v souladu, úplně s ním souhlasí, nemají s tím vůbec žádný problém a hodlají tímto směrem postupovat i nadále. Ať si s tím potom poslanci, kteří jmenují Radu pro rozhlasové a televizní vysílání a kteří jmenují vedení Českého rozhlasu, ať se s tím potom naučí. Vážení přátelé, děkuji vám. To je z mé strany všechno. Pokud byste měli nějaké dotazy, prosím, přihlaste se. Moje asistentka vás vyvolá. Děkuji vám. Děkuji. Napadlo mě, paní Samková, nehrozí věci trestního oznámení nebezpečí z prodlení? Já nevylučuju, že i to může být součást toho systému, je tak nastaven, aby ubíhal čas a potom se nestíhal. Tak podle mého názoru trestné činy, v nichž já vidím podezření, na, že byly spáchány panem Kroupou a jeho nadřízeným a Českým rozhlasem, jsou vlastně ty lhůty neporovnatelně delší. To se nejedná o nějaký přečin, který má dobu 5 let. Kromě toho, v podstatě ty 4,5 roku byly stráveny nebo uplynuly nikoli v mou nečinností, ale fatálními průtahy orgánů činných v trestním řízení a v podstatě já jsem podala toto trestní oznámení okamžitě poté, co trestní rozsudek proti paní Jaroslavě Machové nabyl právní moci, tedy kdy jsem se najisto dozvěděla, že materiály, které Český rozhlas použil, byly získány na základě trestného činu. Paní Machová byla odsouzena samozřejmě pouze podmínečně. Já osobně se domnívám, že tam nebylo ani plně využito té trestní kvalifikace, jak bych si ji představovala, protože samozřejmě jejím účelem a jejím cílem nebylo jaksi získat neoprávněně data. Jejím účelem, její činnosti bylo poškodit mě a zmanipulovat volby, což ovšem bohužel orgány činné v trestním řízení ani soud nezajímalo. Ale pan Jářek? Chtěl jsem se dát na dvě otázky. První otázka ohledně paní Machové. Myslíte, že její vstup do pozice asistentky, vaší asistentky, byl už z počátku veden s tím záměrem, že by mohla i postupovat eventuálně takovýmto způsobem, vynášet informace, a nebo že se to stalo až dodatečně, jak se jevila, nevím, jestli byla slíbená,
teda peněžitá odměna je odměna nějakým kroku nebo z jakého důvodu tak činila, to za prvé. Za druhé máme tady další kauzu Jana Kroupy, kdy byl nařčen, že vynášel, respektive že označil křivě Milana Večeřu, což byl šéf vnitřní kontroly generálního finančního ředitelství, že vynášel informace spolu s Pavlem Vinčem, vynášel informace Marku Přibylovi z Mladé fronty a tento zveřejňoval v podstatě v rámci žoldu Andreje Babiše. Český rozhlas si musel najmout velmi drahou, renovovanou právní agenturu, aby tento problém nějaká Kroupy žehlila. Myslíte si tedy, že vy nefungujete sice jako rozbuška v rámci jaksi nasměrování pozornosti na Český rozhlas, ale že Český rozhlas bude tím dál tím častěji čelit podobným kampaním, kdy už opravdu je to přes čáru, jak se zahranou a chystají se i další kauzy na Český rozhlas, že nebudete jediná, která se bude snažit to táhnout do konce tyto záležitosti? Pokusím se odpovědět. Paní Machová u mě pracovala od léta 2012. V určitou chvíli se její pracovní morálka zhoršila natolik, že jsem se rozhodla s ní ukončit pracovní poměr nebo dohodu o pracovní činnosti, což jí se velmi nelíbilo a v podstatě prohlásila, že se nepomstí, což taky udělala. Jestli dostala od pana Kroupy za to odměnu nebo ne, si netroufám říci. V každém případě jsem přesvědčena, že vím, kudy ty informační toky od ní k panu Kroupovi vedly. Ovšem nemohu tady toto prokázat, takže se k tomu nemohu dál vyjadřovat. Osobně mohu říci, že paní Machová byla mimořádně schopná asistentka, bohužel, jak jsem posledně zjistila, schopná zcela všeho. Co se týče pana Večeři, tak o této záležitosti vím. Vím, že pana Večeřu zastupuje advokátní kancelář pana Kříženeckého, což je pro mě samotnou jaksi zárukou, že tato věc nepadne pod stůl. Řekla bych, že v tomto případě padla kosa na kámen. Já jsem čekala 4,5 roku jsem pracovala na tom, aby se věci dostaly k řádnému řešení. Jak je vidno, tak těch obětí bylo více. Já osobně se divím, že pana Kroupu nežalovala také paní Jourová, pan Drobil a další lidé, kteří jim byli v podstatě postiženi až na úroveň těch nejzákladnějších osobních vztahů. Ještě dotaz? Já se tam Jiří Pánek, dnes.cz, jestli můžete říct, jak zní teda ten pravomocný rozsudek, ten trest pro tu vaši asistentku? Ano, to mohu citovat. Takže Jaroslava Machová je vina tím, že v prostorech advokátní kanceláře Klára Samková využila svého oprávnění plynoucího z pozice asistentky advokátní kanceláře a prostřednictvím osobního počítače s označením PC09 vstoupila do počítačového systému a do úložiště dat advokátní kanceláře, odkud skopírovala složky některých klientů, obsahujících mimo jiné osobní údaje klientů a informace o postupu poškozené Kláry Alžběty Samkové v uvedených kauzách, především tady v nějakých konkrétních věcech. A v rozporu se zákonem uloženou povinností mlčenlivosti podle paragrafu 2185/96 sbírky, tedy zákona o advokacii, úmyslně neoprávněně zpřístupnila Janu Kroupovi pracovníkovi Českého rozhlasu, který na základě získaných informací zpracovala reportáž odvysílanou Českým rozhlasem a později zveřejnilou v písemné formě s titulkem Advokátka Klára Samková čelí vážnému podezření, že obelhala Českou spořitelnu, kdy jednání obžalované v podobě neoprávněného užití dat obsahující osobní údaje byla poškozená Kláře Alžbětě Samkové způsobena újma v soukromém i profesním životě
a dále měla být způsobena i celostátní účelová dehonestace a poškození profesie advokáta. Tedy jednak porušila státem uloženou povinnost mlčenlivosti s tím, že neoprávněně zpřístupnila třetí osobě osobní údaje získané v souvislosti s výkonem povolání a způsobila tím vážnou újmu na oprávněných zájmech dotčených osob a takový čin spáchala rozhlasem. Jednak získala přístup k počítačovému systému a nosiči informací a neoprávněně užila dat zde uložená, čímž spáchala jednak přečin neoprávněné nakládání s osobními údaji podle paragrafu 180 odstavec 2, 3 písmeno B trestního zákoníku a jednak přečin neoprávněný přístup k počítačovému systému a nosiči informací podle paragrafu 230 odstavec 2 písmeno A trestního zákoníku. Trest byl vyměřen k odnětí svobody na 24 měsíců s podmínečným odkladem na 30 měsíců. Já na to jenom navážu, zeptám se, jestli jste tam vystupovala jako poškozená v této věci. Ano, já jsem v tomto řízení vystupovala jako poškozená. A domáhala jste se nějakého odškodnění? Odškodnění jsem se nedomáhala, protože to je vůči paní odsouzené zcela marné. Jeden z důvodů, proč jsem ji zaměstnala, to bylo také proto, že to byla matka tří dětí, která svým neznalým a ne zcela odpovědným mladistvým jednáním ve velmi útlém věku 18-19 let spadla do dluhové pasti, je obkroužená exekutory a není z toho úniku. Já jsem si vážila toho, že se tato žena snažila přesto studovat, pracovat a o své děti se starat. Co se týče nějaké omluvy, tak potom jsem dospěla k závěru, že tuto omluvu budu vydávat v rámci občanskoprávního řízení samostatného, protože dokud nebylo najisto postaveno vlastně ta právní kvalifikace trestných činů, kterých se paní dnes odsouzená dopustila, tak pro mě jako poškozeného bylo velmi obtížné formulovat vlastně text omluvy. Kromě toho bych nerada se dostala do situace, kdy vlastně tím textem té omluvy by se znovu a znovu vlastně rozšiřovaly ty informace, které jsou svou podstatou nepravdivé. Takže na této věci budu ještě vůči paní Machové nějakým způsobem pracovat. Paní Machová se vydává za advokátku, poskytuje pokoutně právní služby a chtěla bych před ní skutečně varovat. Je to osoba velmi nedůvěryhodná. Vy jste schopna kvantifikovat nějakou škodu, která vám měla vzniknout? No tak budeme se bavit o platu 5 let poslance v Evropském parlamentu. A další tam pěny. To by asi a nastartovanou politickou kariéru? To bychom se asi dostali do docela dost vysokých čísel. Protože skutečně já v podstatě na základě těch průzkumů volebních jsem byla už v únoru 2014 oslovena frakcí Nigela Farage z Evropského parlamentu, se kterou jsem už začala spolupracovat a na základě jejich údajů, prostě oni nejisto počítali s tím, že 26. května se stávám poslankyní Evropského parlamentu a připojuji se k jejich frakci. Čemuž by samozřejmě došlo nebýt Janečka Kropy. Takže se omlouvám, možná jsem to nepochopil nebo přeslechl. Vy jste kontaktovala Český rozhlas tady s těmi zjištěními a jaká byla jejich reakce? Já jsem žádala v rámci toho jednání trestního řízení o spolupráci Českého rozhlas. Vyzývala jsem Radu pro rozhlasové a televizní vysílání a také jsem žádala, aby vlastně vydali ten původní hlasový záznam,
té reportáže, ve kterém vlastně ta osoba, která mi ukradla ty materiály, se vyjadřovala. Samozřejmě, že ta reportáž, ten přímý vstup, byl takzvaně hlasově převzorkován, tedy ten hlas byl upraven tak, aby nebyl poznat. Ovšem zde mám tedy pro Český rozhlas nepříznivou zprávu. V České republice existuje jeden jediný soudní znalec, který umí to převzorkování dát zpátky. Tento soudní znalec byl policií České republiky jmenován. Policie České republiky přinutila tehdy podezřelou Jaroslavu Machovou k poskytnutí takzvaného hlasového vzorku. A i na základě tady tohoto znaleckého posudku ona byla usvědčená, že to skutečně byla ona, kdo ty materiály vynesl. Takže to je věc, se kterou se myslím, že Český rozhlas setkal poprvé v životě. Musím říct, že já jsem o takovémto druhu znaleckého zkoumání přes svou 25-letou praxi advokáta tedy taky slyšela poprvé. Ostatně soudce, co byl zkušený soudce, doktor Rossi, se na to také tvářil velmi překvapeně. Jednalo se opravdu o iniciativní přístup české policie, za který velice děkuji. A díky němu se skutečně podařilo ten trestný čin odhalit a prokázat. Ale při této příležitosti se tedy zjistilo, jakým způsobem se nakládá v Českém rozhlase s reportážemi, s hlasy, které jsou nahrávány. A mě nenapadá jiné slovo než totálně morda. To, co tam v tomto směru vykládal pan Pokorný, jak si v podstatě každý z těch reportérů s tou reportáží dělá, co chce, jak neexistuje žádný centrální archiv, nějaká ochrana dat, absolutně vůbec nic. Jako z toho tedy vstávaly vlasy hrůzou na hlavě i panu soudci. Říkal, no vy nemáte jako žádný oddělený třeba trezor, úschovy materiálu nebo citlivých údajů, ne. A schováváte to nebo to mažete, no to já nevím. Takže to je teda věc, kdy na každém rohu nám tady straší GDPR a teda moji klienti podepisují, že si mohu ofotit jejich občanský průkaz a musím tuto fotokopii 10 let držet pro případ, že by se ukázalo, že se jednalo o nějakou transakci, ze které by mohla souviset s výnosem nějaké kriminální činnosti a tak dále, tak to mě teda prostě přijde úplně absurdní. Já bych měla otázku, co očekáváte od dnešního trestního oznámení. Co čekáte od státní zprávy, od orgánů činných v trestním řízení? Já se obávám, že já už nemám vůbec žádná očekávání. Nicméně, já jsem přesvědčená o tom, že o této problematice by se mělo začít mluvit. A žádám prošetření celé záležitosti. Žádám prošetření jednání Janka Kroupy. A to nejenom ve vztahu ke mně, ale ve vztahu ke všem jeho dosavadním činnostem, které dlouhodobě, dlouholetě manipulují veřejným míněním této země. Ano, paní Jářku? Ještě dotaz, jakým způsobem na aktuální vývoj situace reflektuje, pokud máte nějaké informace sám, na to bylo Okamura, protože jste od něj očekávali nějaké reakce, případně se těšlo omluvu. Já jsem pana Tomia Okamuru informovala o vzniklé situaci dokonce a považuji ho svým způsobem za poškozeného stejně jako mě, protože jednání Janka Kroupy zmařilo i jeho dlouholetou práci. Pan Tomio Okamura nemá zájem o další bližší spolupráci.
Ještě poslední poznámku, v souvislosti jsem zazněl o těch levotách, levárnách, zřejmě trestné činnosti pana Janka Kroupy. Připomíná mi kauzu Roberta Templa, která už leží 3,5 roku ve Štrasburku a momentálně je komunikována na úrovni vlády České republiky. To je takhle doplnění. Já bych chtěla říct, že tak, jak jsem to vydržela ty 4,5 roku, tak takovým způsobem to prostě dotáhnu až do úplného konce, co mi síly budou stačit. Vážení přátelé, to je pro dnešek všechno. Tak ještě jeden dotaz. Plánujete další kandidaturu, protože máme před volbami? Já bych vám chtěla říct něco jiného, protože jste se podívali na dnešní pozvánku, tak posledním bodem je, a dojde i na překvapení. Svým způsobem na překvapení dochází. Byla jsem nominována na funkci zástupce veřejného ochránce práv. 29. ledna předstupuji před výbor pro vzdělání, kulturu a lidská práva a 30. ledna bude senát hlasovat o mé nominaci. Chtěla bych říct, že způsob, kterým jsem se postavila ve své osobní věci vůči Jankovi Kroupovi a Českému rozhlasu a mediální scéně je způsob, kterým bych v případě svého zvolení chtěla pracovat i jako zástupkyně ombudsmana. Je totiž potřeba se zastávat lidí a tak, jak jsem si dovolila se zastat sama sebe, tak bych se ráda zastávala i ostatní. A ještě jedna věc. V této zemi není zvykem dotahovat věci do konce. Jak jsem uvedla na začátku, není nic staršího, než jsou den staré zprávy. Ale z těch den starých zpráv dochází k velmi zásadním nedostatkům a k jejich nevyšetření a nedotažení vznikají velké škody. Já vidím jako svůj velký úkol nabídnout České republice svoji práci ne v oblasti obhajoby sama sebe, ale tímto způsobem v oblasti obhajoby jejich občanů. Myslím si, že to je asi čerpávající odpověď pro vás. Tak já se ještě doptám, jenom navržená je paní Eliška Wagnerová, jestli se nepletu, jak vnímáte, jestli je to silná konkurence pro vás? Tak my jsme tři osoby, které jsme nominovány. Třetí osobou je paní děkanka, moje alma mater, paní doktorka Saucká. Musím říct, že obě dámy jsou vysoce úctyhodné a obě znám osobně. Z tohoto hlediska je to pro mě poněkud nepříjemné. A zejména s paní doktorkou Wagnerovou mě váže přátelský vztah již od roku 1991, kdy jsem ji navštívila v jejím ještě tehdejším kanadském exilu. A myslím si, že to nejsou ty správné kandidátky. A to právě proto, že na tom právnickém nebi stojí tak vysoko. Co se týče nějakých dalších podrobností v tomto směru, tak když dovolíte, tak pokud budu tázána senátem, tak já bych nejdřív raději odpověděla jim, než novinářské obci. To by mi přišlo trošku, jak se tomu říká, nefér nebo nespolečenské. Nemyslím si, že by to bylo správné. A s paní Šalatovou byste si rozuměla názorově? Já jsem se chtěl taky. Tak paní Šabatovou znám rovněž 30 let.
jde to ještě dál, protože moji rodiče, kteří studovali na Filozofické fakultě v Brně, se samozřejmě tam dobře znali s jejím otcem, který byl na téže fakultě asistentem. My jsme zcela politicky odlišného názorového přesvědčení. A já se ptám, to má být účelem, abychom byli stejného politického přesvědčení? Není to naopak spíš výhodou? Já se domnívám, že paní Šabotová, která mimochodem, my jsme ještě navíc byli teda spolužačky v PhD studies, máme vedle sebe spolu fotku, jak spolu promujeme, tak to je už jako obzvlášť pikantní. My jsme zcela jiné a opačné názorové orientace. Ale víte, když se dostanete do vysoké funkce, a to též také platí pro velmi bohaté lidi, tak se dostanete do velmi nezávidění hodné situace v jedné věci. Okolí vám začne zcela odpírat zpětnou vazbu. Jinými slovy, všichni začnou hledět na svoje soukromé zájmy a jestli by se seznámosti s vámi nedala vytěžit nějaká priorita. Udržet si zpětnou vazbu za těchto okolností je nesmírně těžké. A já si myslím, že ta zvláštní konstrukce ombudsmana jako v podstatě dualistického orgánu, tedy orgánu sestávajícího ze dvou vedoucích, z nichž jeden je vedoucím prakticky pouze formálně, ale pravomoci mají úplně stejné, by měla sloužit právě k dodávání té zpětné vazby, k vzájemnému dodávání si inspirace, síly, podpory, ale taky kritiky. A v tomto směru si myslím, že si s paní Šabotovou bychom velmi dobře rozuměli. Vážení přátelé, děkuji vám ještě jednou. Třeba někdy ne. Někdy, jo.